Pomalu, ak nechce. Ak jej nerušia, nerušia. Opatrne, opatrne. Tak poďte, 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 poďte. Honem, poďte sem. Agi. Poďte, poďte. Poďte sem, Clementino, poď ho tam tuť. Tino, poďte. Kucí, poďte, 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 kucí. Kucí, poďte zpátky, poď. Pobiež, pobiež, pobiež. Tak poďte. Poďte, poďte. Pobiež. Týnko, Agneso, poď ho tam tuť. Agi, poď zpátky. Kam je chod vodíš? 2, 4. Poďte, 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 jdeme. Opatrne, ak už. Kucí, pojďte sem, pojďte sem. Kucí. Kucí, pojďte, honem, honem. Honem. Clementino, pojď s ním zpátky. Agnes. Pojďte sem, honem. Agi, pojď. Taky šikovná. Šikovná. Pojďte, pojďte, pojďte.
Deme. Deme. Pojďte. Pojďte. Agnes, pojď. Agi. Tak je hodná. Hodná je, no, zlatičku seš. Hodná, no. Počkej. Opatrně, Týnko, opatrně. Tak pojďte, jdeme. Na ubíři. Nechte ty kytičky a pojďte. Jdeme. Pojďte. Jdeme. Kluci. Pojďte, jdeme. Jdeme. Agi, jo, ty jsi tady. Clementino, pojď. Clementino. Tak jdeme. Pomalu. A kde jsi? Pojďte. Honem, poběžte. Honem. Tak pojďte. Tak jdeme tudy, pojďte. Ne, že tam spadnete, obejdíte. Jdeme, pojďte. Dva, čtyři, pět, šest, sedm. Tak jdeme. Pojďte, sem. Clementino, tam je nevoď. Pojďte zpátky. Pojďte. Kluci. Pojďte sem. Kluci. Pojďte. Jdeme sem. Pojďte. Honem. Poběž, tady jsme.
Tinko, dojdi si tam pro něj. Pojď, poběž. Poběž, honem. Honem, poběž. Honem. Poběž. Pomalu. Pomalu. Opatrně, opatrně.